Bod číslo 13, užívání hygienické náplavky. Předkládají zastupitelé klubu Žarazy, které je na hlasování, Jirka Petra Berešková a Ilona Ptáčková. Chcete to nějak úvodní slovo? Já k tomu něco málo řeknu. Tenhle ten bod jsme předložili na základě toho pracovního jednání zastupitelstva, které proběhlo minulý týden. A chápeme to jako takové vyústění toho pracovního jednání, kdy jsme se v závěru v podstatě shodli na to, že se v tom záměru oživení náplavky bude pokračovat a že by bylo vhodné tomu pokračování dát nějaký rámec. Proto jsme sestavili tento návrh, který se skládá z usnesení o několika bodech. Já to tady jenom ve stručnosti přečtu. To usnesení má ještě tam nějaké jakoby, některé nepřesné údaje, ale to se týká data, které bychom tady mohli doplnit a namluvit. A usnesení tedy zní, zastupitelstvo města pověřuje radu města k zadání jednoduché studie v rozsahu změnového výkresu inženýru Patrik Hoffmanovi, zpracovateli projektové dokumentace oživení občické náplavky. Zastupitelstvo města, to je v podstatě to, na čem jsme se tady bavili, o čem jsme se bavili v závěru toho pracovního jednání, že by se nezpracovávala celá nová teďka projektová dokumentace, ale jenom úprava, která by spočívala v podstatě ve výkresu, ve změnovém výkresu. Další bod je zastupitelstvo města pověřuje radu města k zadání analýzy využití dotačních titulů na financování tohoto záměru a dále pověřuje radu města k jednání s vlastníkem pozemku parcelní číslo 286-2, což je ta panelová cesta o možném rozšíření projektu o tu cestu. A další část je zastupitelstvo města ukládá radě města vypracovat na základě připomínek, které zazněly na pracovním jednání a připomínek občanů, které město obdrželo na základě výzvy v červenci, zadání té studie. Zadání bude korespondenčně odsouhlaseno zastupitelem v termínu do 15. listopadu. Součástí studie bude i požádání písemných připomínek k záměru. Pane tajemníku, můžu teda jenom o technickou poznámku. Já jsem tady tématy prošla na pracovním zastupitelstvu a přiznám se, že nebyl zcela pravdivý, když se často omlouvám. Protože jsem říkal, že bylo pro mě třeba v rámci úspor maximálně využít nedaleké stávajícího terénu, pro zapuštění té dráhy, aby se prostě nerozrušoval ten terén připojení, aby ty krajnice držely. Jak jsem říkal, nějakou cenu 1500 za metr čtvereční komunikace, kterou dáme, to znamená, že my odebereme nějaký kupr 40 cm, zase přesně ty 40 cm. Včera jsem tam byl s kolegou na té náplavce úplně až tam konci, nebo můžeme říkat začátku, nahoře proti proudu. A ta náplavka v podstatě, když si to projektovala, tak byla zarostlá. Prostě zarostlá, že vůbec tam byla dost nepřístupná. Dneska, jak to sekáme, tak jsme tam byli po té poslední seči. Ta náplavka vypadala úplně krásně, je tam prostě krásná travička. No, ona ta travička odhalila ten skutečný terén, který tam je, takže jsme se to prošli docela důkladně. A zjistili jsme, že všude tam šlápeme, jsou takzvané, můžu to nazvat lécky, plovoucí písky. To je prostě písek, který tam připlaval v nějaké mocnosti, neznámé. A to jsou taky šupinky slídy, jsou to takové ty lehké částice, které v podstatě při té povodní se zvednou a pak se sedne. Ten písek se chová tak, že se do toho šlápne. Na tu louku to stačí samozřejmě na osekání. A prostě se rozjede pod nohou. Takže na tomhle tom písku je velice nebezpečné a nejisté zakládat komunikaci. Hlavně držet krajnice té komunikace. A hlavně ten terén je natolik nerovný, že pokud ta dráha samozřejmě nebude taková, bude rovná, tak by tam určitě musely být nějaké větší zemní práce, které předpokládá ten projekt. To znamená, že ten stávající terén by se musel s ním žehat z těch písků plovoucích, které tam jsou, byly velice složité, takovou akci realizovat, už ne za to ty peníze, ale hlavně ochránit těch povodní. Takže já jsem spíš to takovou optimisticky za poslední, ale po té poslední návštěvě tom průzkumu se tomu velice bál. Co tam třeba se dá udělat velice rychle a levně, je jako v první etapě udělat tu dráhu po té stávající pánovce. Takže tady se ta je velice rovná, tady se pokryje asfaltem, tak je tam jedna dlouhá dráha, do kterou se můžeme troufnout tady
A když se takhle podíváte, metr 50, metr 30 pod sebou je hladina vody, takže každé se zmenší vodní, tam ta voda bude. Takže jenom jsem napravil trošičku takové trošku optimistické řešení, že tu komunikaci tam zapustil do terénu. Dobře, a nicméně k tomu samotnému návrhu, co v podstatě teď konc, myslím si, že nemám... K tomu návrhu jenom připomenu, že Rada města určila nějaký postup s tím usnesení, takže se na zaprvé bude jednat o té panelce a na základě toho výsledku se teprve bude určovat další počet. Takže my nemůžeme takhle, my nemůžeme dost dobře zpracovávat opravdu toho projektu či studie, jestliže nebudeme dopředu znát, ale jestli nám to tady dá nebo ne, protože tak je to jinak. To s tím samozřejmě to, ten návrh počítá, proto je tam i to, že zastupitelstvo pověřuje radu k jednání o tom, k jednání s vlastníkem toho pozemku té panelky a zároveň zadání té analýzy využití dotačních titulů a zároveň může probíhat i to zpracování toho změnového výkresu. Jestli teďkonc bude časově nejprve dojde ke komunikaci s panem Husíkem a následně k zadání toho změnového výkresu, na tom nevidím žádný jako rozpor, ani v tom usnesení, ani... V každém případě se musí opravit ten výkres, jo? Ale může se opravit v tom okamžiku, když budeme vědět, že to vlastníme, nebo že to budeme vlastnit. To určitě ano, a to v podstatě v tom návrhu je. Nejsou tam termíny, kdy co má po sobě jít, ale To se nevyučuje. Může to tam hodně i doplnit. Že by to bylo tedy třeba poté. Tam si mělo zaznít, jak to vypadá, že by si nějak Právě ta rada k tomu přijala nějaký usnesení. V podstatě je hodně podobný. Máme na to tady. Nemám to tady. Ale je hodně podobný usnesení. Víš, jak první stát. Takže jednou jsme určitě jedno nějaký... Nebude předbíhat, ten postup je jednoznačně, že se bude jednat s vámi musíte. Na základě toho se potom teprve může jednat studenta. Musíme dát zadání. To se samozřejmě nějak nevyučuje. Nicméně já jsem přesvědčena o tom, že když jsme měli pracovní jednání ze zastupitelstva, tak bychom měli udělat nějaký výstup z toho pracovního jednání. Udělat nějaký závěr. No ale to rada udělala, že jo? To udělala rada, nicméně udělala to zastupitelstvo. A měli jsme pracovní jednání zastupitelstva a na základě toho bychom měli udělat nějaký závěr. A to, že rada města to trošičku předešla a řekla, že bude jedna s vlastníkem, to je, není v rozporu s tímhletím návrhem. A to, že rada města, respektive pan tajemník, už vypracoval nějaké připomínky, které rozeslal zastupitelům, to zase není v rozporu s tímhletím návrhem. To jsou úkoly pro rok, které třeba nesplní zase. Co myslíte? To jsou úkoly pro rok, které třeba nebudou splněny. A můžete mi pane tajemníku říct, který ten bod vám připadá, že předbíhá dobu? Jednání s architektem Hofmanem o tom, co budeme dát červnu. Než tam termín, můžeme tam dát třeba podmínku po té, co bude... Ale na to rada nepotřebuje usnesení zastupitelstva, aby jednání. Zrazu bude zaskáno nejpozději do 15. Do 15. já vám něco řeknu o to, taky všechno se musí se všimnit. Když si vzpomínáte, posledně jsem taky tady informoval o záměru šroubárny prodat ty pozemky tam nahoře, kvůli budování čehosi, že to ještě přesně nevíme, ale ono to souvisí i s tím naším projektem, protože určitým způsobem to bude propojeno, že to bez to, co bude na moře a potom, že by mohlo dojít, to je jedna věc a druhá věc, že i na tom záleží, jestli to darování toho pozemku záleží na tom, právě si myslím, jak jsem poslouchal Jiřina Kosíka, tak do jistý míry závisí na tom, jestli oni si to na něj koupí. To bylo tak, nebylo to vyřčeno jako na plný pecku, ale hodně to tam bylo skryto. No, takže na mě to působilo tedy velkou nejistotu, protože ty Slováci se nevyjádřili, ty řekli, mají poslední termín, na který jsem se ptal, že řeknou, jestli se to koupí 30.11. To zase 6. Ale inženýr Hofmann to tady víceméně potvrdil, že by to mimo nedá to pracovní zastupitelstvu, že to je vlastně všechno velmi nejisté, že ten projekt. Já bych navíc se velice bál po tom, co jsem viděl včera,
vůbec do té akce a začít něco projektovat na projekt, který byl kreslen od stolu, protože zrovna byly dotace na inline bez nějakého geologického průzkumu. Prostě opravdu jako zadat tam firmě, aby udělala asfalt podle toho projektu na toho podkladu, který tam je. Bylo to projektováno 2013 byla povodně. Když tam byly obrovské díry, které jsme ještě na kovéčem zahrnovali, aby jsme mohli vůbec tu trávu sekat. Takže tam vůbec není jasná mocnost toho povodňového povodňového které se opravdu nedá zakládat. A kdyby se třeba udělal metr hluboký základ té komunikace, tak je zase nebezpečí, jak bude splněna ta krajnice. Protože pokud se odplaví krajnice, povode odplaví i ty nosné šerpové vrstvy pod tou komunikací. Když vidíme na televizi, pohodně, jak tam padají železniční násky, jak tam padají silnice. Jenomže tam vyjde voda třeba půl hodiny na těch hodnotacích, tady ta voda bude tři dny. Ještě tím dotacím, myslím, že já myslím, že první krok by měla vůbec ta analýza těch dotací z EU, protože pokud se zjistí, že třeba dotace na to nejsou, že EU třeba jiným směrem už v dalším programovém období, tak pak ta studie, to zahrání studie bude špatný, že to je tom zahrání studie se určí orientační velikost toho projektu a to bude pak úplně špatně, že na to budou peníze. Já jenom teda, jestli budu říct slohodně na plavky, tak já si myslím, že tu máme nějaký hezký projekt, na kterém nevím, tady si pamatuje skoro, jestli ho chceme nebo nechceme realizovat. V tuhle chvíli, pokud tam jsou tady nějaké problémy s technikou, tak je asi fakt ten projekt působit jeho úpravu ve smyslu biologického průzkumu, pokud je to nutné. To já samozřejmě nevím. Ohledně dotací, myslím si, že je důležitý mít nejdřív vědět to, co chceme, a pak u toho jdeme dotaci neobráceně. A zásadní věc je říct si, jestli dá to, co chceme nebo ne, protože pokud si někdy lidi chceme, tak asi taky budeme schopni někdy nějakým způsobem rozum to vyrobit. Ani tam, když budeme schopni nějakým způsobem překonat tu technickou problém, který tam možná je. Já bych dneska skončil s tím, že bychom navrhli nebo uložili radě, aby se prostě pokračovalo v tomhle a dali impuls, to znamená jednání s majitelem geologický průzkum a prostě další tyhle věci. A co se týče té dotací a tohle, jo, ale já nevím, tady si nikdo neříká. A jo, tady jako tak to bylo trošku chaotické. Mně tahle ta diskuse úplně připomíná to, co bylo před chvilkou s tím VC. Jestli to chceme nebo nechceme, opravdu tuhletu podstatu. Pokud vedení města ví od toho roku 2010, že ten projekt existuje. Včera se tam někdo plašel a něco řekl, nebo já nevím přesně, který den si zmiňoval. Asi není nic jednoduššího, než si k tomu objednat nějaké odborné posouzení. Já vím, že geologický průzkum něco stojí, ale zase to nejsou miliony. A pokud něco takového, pokud chceme řešit tu základní myšlenku, že chceme využít ten prostor, pokud jsme ve shodě na této věci, tak určitě tohle to jsou technické věci, které jdou překonat. A teď se pohybujeme v takové té fázi otazníků. Jo, pro boha, tam teda poteče nějaká ta voda. Ono to spláchne písek. Třeba jo, a je to katastrofa a prostě ten projekt úplně opustíme. Ale naopak nám odborníci řeknou, co. My tady nejsme nikdo geolog, nikdo jsme tam ani ty vrty nedělali a nevíme první krok. Nevíme druhý krok projekční, ale já se obávám, že tady pořád tuhletu záležitost někam odsunujeme v čase dál a dál. A tak jsem chtěla poprosit kolegy, aby se buď otevřeně vyjádřili k tomu, my nechceme, a ten projekt zamázli ti, kteří ho nechtějí, pokud mají většinu hlasů, anebo pokud ho chtějí, tak aby se k tomu postavili tak, aby se dělali konkrétní kroky a ta realizace někam postupovala. To, co říkal tady pan kolega, zastupitel dotace EU, já bych to vůbec takhle nespecifikovala, dotační tituly jsou i jiné a záleží na tom, kolik si jich budeme hledat, na jaké etapy bude ten projekt rozčleněn a tak dále, takhle bych se vůbec nezavazovala, protože dotačních titulů je mnoho a to by potom zase zavánilo tím, aha, EU nebyla, tak se tím nebudeme zabývat. Takže já bych poprosila, kdyby teda zastupitelé opravdu k tomu si mohli udělat nějaký, nebo oni mají asi názor, ale jasně ho vyjádřit, chceme náplavku, nechceme.
Já si myslím, že takhle bych to ještě nestavil, protože že takhle odvážné rozhodnutí, protože přesně třeba problematika záchodu je rozhodně mu naprosto jednoduchá. Záchod stojí 50 tisíc, záchod tam nehodne se hoda, maximálně mohl převrátit na dole. Ale tady opravdu se jedná o miliony. A kdyby se to mělo to dílo potom zničit nebo poškodit, ještě k tomu bylo zlotat se a museli jsme vozit to velice nebezpečné. A myslím, že se shodneme na to, že teď je důležitý třeba jednat s panem Kusíkem, a to je to jednání doplnit ještě od ten geologický průzkum. To nebudou vrchná souprava, tam prostě stačí udělat bagr třeba. Ona jako na seřadišti prostala 20 tisíc a to tam 8 metrů hluboký let asi. Jo. To stojí peníze ten metal. Tady ten průzkum byl daleko levnější. Teď by opravdu byl podkladem, proto se rozhodnout, jestli teda to jde udělat, ne jestli chceme, nechceme, jestli to lze udělat nebo nelze udělat. Tak se dneska pak můžou rozhodnout, jestli to chtějí udělat s rizikem, nebo to nechtějí udělat, nebo to udělat bez rizika. Já si myslím, že ten geologický průzkum otázka třeba třech neděl. No, já jenom si můžu, pane tajemníku, vy jste tady v roce 2010 byl na stejném pracovním místě. To znamená, když se to jednou projednávalo, schvalovalo, tak si myslím, bylo to i v době po velkých povodních, že tam ty věci, jakoby dohady s tím položím museli zaznít a vrátit úvahu úplně stejně. Další jednání s Kusíkem ohledně odkoupení panelové cesty, ověření teda geologických podmínek, jestli to je řešení projektu, jestliže ne, tak třeba za geologický průzkum, podívat se teda nějakým způsobem na dotace, všechno. A dál se tím, pojďme na tyhle tři konkrétní kroky, ty udělejme a pak se tím začneme, pak budeme vědět, kam se můžeme posouvat dál konkrétně. Dál by se teď neřešil nic. Jedna jiná věc, když tady mluvíte o geologickém průzkumu, nebo by to byl nějaký spíš pedagogický průzkum v případě toho, že to je nějaká vrstva jakoby tenčí. Ale tohle to je součást té projektové dokumentace, a ty byste určitě měl řešit ve spolupráci s architektem. Ten by měl říct, co je třeba potřeba vypracovat. Já myslím, že my můžeme sami zjistit z té dokumentace, jaký průzkum tam byl. Víme už dneska jistě, že to bylo před povodí 2013. To znamená, že to dokážeme vyhodnotit, jestli je to dostatečné, nebo jestli tam uděláme nějaké další plánice. Zatím to nedokážeme říct. Jak to smazat na ten otazník, kde si pak můžeme nejpak někam prostě dát? Smazat dotazník, myslíte? Otazník tak geologie, jestli to tam řešení, nebo to řešení, je potřeba udělat nějaký geologický způsobem. Takže já bych můj teda protinávrh vyběl, že teda zastupitelstvo pověřuje radu města. Jednání s vlastníkem pozemku parcela číslo 286/2 Hrčice o možném rozšíření projektu opravdovou cestu, která se nachází na tomto pozemku. Za druhý k je to ta třetí odrážka toho zákonu. Pak je tam teda nová odrážka, prověření geologického podložení, buď dohledáním původní dokumentaci nebo provedením geologického průzkumu. Pane místě,
za třetí bude ta druhá odrážka, to znamená k zadání analýzy využití dotačních titulů na financování tohoto záměru. Jsme tady měli dvakrát experty té firmy, nevím, jak se jmenujou, tam tu dámu a minule na tom pracovním zastupitelstvu z té dotační firmy a oni nám jednoznačně už to asi analyzovali, řekli, že tam může být dotace jenom na zelení a na parkoviště. Kdo je pro toto usnesení? Ještě tam je třetí bod, což bylo ten ukládací. Zastupitelstvo ukládá radě vypracovat na základě připomínek. Já si myslím, že by bylo vhodné pracovat s tím, že tady bylo to pracovní jednání, že tam zazněly připomínky, že ty připomínky sepsal pan tajemník, že byly další připomínky od občanů. A tohle to by nemělo teď konc nikam prostě zmizet do vzduchoprázdna. Já si myslím, že to nezmizí, že tohle se objeví v okamžiku, kdy se pustíme do té první odrážky a této zadání jednoduché studie dosahu změnového výkresu. Protože ty všechny tady za ty připomínky potom budeme řešit tady do ty zapracovávání tady do toho modu. Už je to další nějaká fáze. Což podle mě ale nic není nic proti ničemu, aby se ty připomínky dávaly. Technická, tady je dobře, já jsem myslela, že bychom se třeba dostali ke shodě, jako to bylo u tady otázky VNC. Má někdo ještě jiný návrh na usnesení? Takže s těma připomínkama nechcete vůbec pracovat. Ani s připomínkama od občanů, ani s tím, že rozhodnou panelu, ani připomínky. Určitě musí, ano. Ten týhle fázi, potom určitě. Dobře, tak jak kdo je pro toto usnesení, tak jak je formuloval paní Měný Bení. To je, takže 8. Kdo je proti? Zdržel jste? Je. Možnost posílat připomínky k projektu. Tyhle tři připomínky teda nikdy nebyly zveřejněny, nebo nikdy nebyly zaslány. Jako možná by, já teda, jestli mohu technicky, my jsme ten bod ještě úplně neuzavřeli, jestli bychom mohli takové usnesení, nebo které tady zmiňuje Petra, vlastně, že žádáme o nazvání nebo něco takového, tam prostě dá. No, nebo nějaký bod, ale aby se to nepřehlédlo a to bylo. Já to těším. Takže pokračujeme bodem 14. Možná byste teda ten Stavbický plán. Jo, to jsem. Teď jsme na